Jo. Já to teda asi budu nahrávat, teda tu sešnu. Peťa Lužek už to nahrává? Jo, už to nahrává? Jo, už to vidím. Jo, teď se mi tady někdo ptá, jak se má připojit, tak já připošlu ještě. Dobrý. Tak Monika Majerová už se připojila, tak můžeme začít. To se jako čekalo na mě, jo? Já jsem tak důležitá. Super, tak Děkuji, jo. děkuji strašně moc, že jste rádi potky počkali. Jo, pohodě. Tak jo, tak já se nejdřív teda představím, jsem teda Martin Hlozák a vlastně skoro půl roku dělám network specialist, ale nicméně ještě jsem tady byl předtím, asi zhruba 3 roky. Já bych to tak nějak úplně zhrnul, že vlastně to moje cestování tak nějak začalo v tom roce 2015, a kdy jsme se vlastně se spolužákem během doktorského studia na VŠB rozhodli, že pojedeme na Erasmus do Portugalska. No a všechno bylo vlastně zařízeno, ale asi 3 týdny před letem mi vlastně ten spolužák řekl, že z rodinných důvodů se nemůže zúčastnit, a tak jsem bloumal, jako jestli se mu na to vykašlat, anebo ne, a že jsem nikdy v cizí krajině nějak nebyl. A nebylo to ani snad víc jak 10 dnů a měl jsem tam být 3,5 měsíce. No a ještě nikdy jsem v životě navíc neletěl, jo, dopravním letadlem v té době. No a tak to moc dlouho ani netrvalo, nakonec jsem učinil rozhodnutí, že teda pojedu sám. No a pak jsem vlastně zjistil, že to byla celkem jako hodně dobrá volba, co jsem vlastně udělal, protože jsem tam fakt prožil krásné 3,5 měsíce. Bylo to vlastně městečku Aveiro. Nevím, jestli znáte, v Portugalsku je to mezi Portem a Lisabonem. No a fakt to byly super, super chvíle. No a v prosinci 2015 jsem se vrátil, no a v lednu vlastně 2016 jsem byl vlastně už v Tietu na pohovoru, no a v únoru jsem nastoupil. No, v tom Tietu vlastně jsem pracoval skoro 3 roky a vlastně jsem se rozmyslel nějak, že bych chtěl vidět nějaký kus světa zase. A tak jsem se jakoby přemýšlel, kde se podívat. A tak jsme si bukli vlastně s Marťou jednu směrnou letenku do Indie. No, musím teda říct, že tím vyplňováním těch víz jsem strávil asi fakt jako nějakých 5 hodin jako čistého času a stály nás asi 2000 korun, ale naštěstí ten další den nějak přišla ve stavu granted, takže to byla jako paráda. No, takže první obrázek tady nasdílím. Slyšíte mě jinak všichni dobře? Jo. Jo. Super. Tak jo, já to tady nasdílím. Takže takhle. No, víceméně tím, že jsem vlastně cestoval ještě, já jsem vlastně v ty 3 roky, co jsem byl v Tietu, tak jsem si vyrekvestoval neplacené volno a poprvé jsem si zkoušel jakoby backpacking, no mé s baťuškem, který měl 7 kilo. No a to mi celkem vyhovovalo, takže jsem se začal balit a to byla moje výbava, vlastně víceméně podobná výbava byla do Malajzie, ale tady tohle byla výbava do Indie. Vlastně tohle to bylo víceméně všechno, co jsem si zabalil. Vlastně, co je úplně skvělá věc, tak je jakoby rychlosnoucí ručník. Další jakoby dobrá věc byla filtrační lahev s nějakým chemickým filtrem.
myslím, že vydržela nějakých 6 měsíců a eliminovala toxické látky. Potom dobrá věc je frisbee. Vlastně jedna věc, můžete si sednout třeba na mokrou trávu, můžete si na tom nakrát nějakou zeleninu nebo maso a můžete, anebo si můžete najít kamarády. Jo? Takže taková více účelová věc. Velice doporučuji, pokud jakoby cestujete solo a pobýváte třeba v hostelech, tak určitě špunty do uší, ty jako fakt jako ty jsou mandatory teda pro mě. A taky nevím, jestli to tady je, ale klapky na oči ještě jsem používal, jo, takže takové fajné věci, když vám někdo chrápe, když jste v pokoji s 20 lidma, což se mi mimochodem stalo na Tajvanu. Takže takhle. Takže co ještě z toho, asi tak nějak všechno, víceméně. No, takže my si to, nějak mi to nejde. Moment, nějaké technické potíže. Můžu, jak si překliknu na další obrázek. No, nicméně vlastně jeli jsme vlakem do Vídně a musím teda říct, že na letišti jsme si trošku připadali jako uprchlíci, protože nám vlastně ta paní za překážkou řekla jako něco jako nejsem si jistá, že zda pro vstup do Indie je aplikační formulář dostačující. No a v tu chvíli jsme se na sebe koukli a řekli jsme si, jestli vůbec do té Indie poletíme. A tak říkala, že to ještě jednou zkontroluje. Nakonec teda... Už to něco, jo, super. Nakonec teda jakoby to zkontrolovala, to bylo všechno v pohodě, ale jedna chyba se našla a to byla ta, že jsme vlastně neměli podpisy, no, takže jsme si to podepsali. No, a potom vlastně, jak jsme byli u gatey, tak se nám stala ta věc, že se nás zase zaměstnanec zeptal, jako vy jedete do Indie, tak si nás zase bral stranou, tak to už jsme si říkali fakt, že jsme už jako uprchlíci. No a nakonec nám to nějak zkontroloval, ale říkal, že můžeme pokračovat. No, 2,5 hodiny jsme letěli vlastně a měli jsme přestup v Kyjevě. No a tam už vlastně na letadlo do Nové Dýlí vlastně čekala celkem drtivá většina Indů. Ale jen co jsme si vlastně sedli v tom letadle, tak vlastně si všímám, že ti Indové jakoby vráželi prostě do lidí a jeden si sedl přede mnou, jeden zase za mnou a nějak prostě ti Indové nemohli vůbec přijít na nějakou tu správnou jako polohu, jo, která by jim vyhovovala. A ještě to přítomné řvaní indického batolata taky nepřidávalo té správné atmosféře. No a vlastně ten soused, co seděl u okna, tak ten to radši zapil vlastně vodkou a cestou si dal ještě pár piv. No. No, byly tam nějaké turbulence, ale nakonec jsme teda doletěli. Nejdřív teda bych řekl něco o té Indii, tak co se týká vlastně rozlohy, tak je to nějaká 7. největší země světa. Aktuálně má zhruba 1,4 miliardy lidí, což jí vlastně dělá aktuálně druhou nejlidnatější na světě. Je tam vlastně 22 oficiálních jazyků, nicméně vlastně jsou tam jakoby dva hlavní úřední, to je hinština a angličtina. Dalšími vlastně neúředními jsou bengalština, maharačtina až po nějakou tamilštinu, což je vlastně jeden z nejstarších prvních jazyků. Vlastně ta Indie je takovou, řekl bych, kolebkou několika světových náboženství. Nejdřív je tam ten hinduismus, který tam je v drtivě většině zastoupen v nějakých 80%. Pak nějaký islám, buddhismus a síkové, což vlastně je taky náboženství takové mladé a křesťanství. No, co se týká vlastně měny, tak vlastně jsou tam rupie, indické rupie. No a zhruba je to na nějakých 100 korun připadá nějakých 300 indických rupí, takže krát 3. No. Jinak je to původně britská kolonie z nějakého myslím, 19. století. No a to je tak nějak víceméně o tom všechno. Ten hinduismus je vlastně nějaký třetí největší na světě, má skoro 1 milion lidí, ale tam převládá hlavně v té Indii. Takže je to nějaký způsob bytí života, založený na určité filozofii a tak dál.
Takže my jsme vlastně přiletěli letadlem do Nového Dýlí. Nové Dýlí nebo Dýlí obecně má skoro 22 milionů lidí, jo, což je jako dvakrát větší, jako co se týká lidí, než jo, Česká republika, což je šílené úplně. Je tam celkem sucho, bylo tam sucho i v tom lednu, teda to jsem ještě neřekl, bylo to minulý rok v lednu 2019, jsme odcestovali do Indie. No a vlastně jsme přistáli a takovou mlhu jsem fakt jako neviděl snad ještě a ani jsme si vlastně nějak nevšimli, že jsme jakoby dosedli. Nicméně vlastně, co jsem si tak četl recenze, koukal jsem na obrázky, tak jsem celkem nemohl jako uvěřit, jak to letiště vypadá, jo? Že jako koberce všude, jo? A víceméně velmi podobné to bylo letišti v Singapuru. Takže jsem byl celkem jako nadšený. No a šli jsme vlastně ven a už si, jo, takhle ještě vypadalo to letiště, jo, víceméně opravdu moderní, jo, když se na to podíváte. No a jen co jsme vyšli ven, tak už si nás bral do merku taxikář a jako by jsme samozřejmě řekli, že nechcem taxika, ale s námi šel nějakých 50 metrů a pořád nás přemlouval, ještě mi pochvaloval bratku, no, jako to oni tam lidi celkem dost jako vydělali. Řekl ještě nebo nějaký ten approval na Open, na Airbusu? Teď nevím, jestli to bylo na mě, nebo... Nebo si někdo zapomněl mutnout? Spíš ne, to byl asi někdo unmutnutý. jo. No, takže takhle. My jsme mu vysvětlovali, že nakonec teda bereme metro a bohužel u přepážky jsme zjistili, že teda jakoby neberou karty, ale přímo jako peníze, takže jsme si museli vybrat. Zdeňku? Já všechny mutnu, Zdeňku? Jo? No, nebo mutni, no. Jo, dobrý. Tak jo. No a tak vlastně... ten taxikář šel pořád s náma za patama a tak jsme se ho ptali, jakoby, kde si můžeme jako vybrat nějaké peníze. No a nakonec, ne že bychom šli přímo k bankomatu, ale přímo jako k transparentu taxi, no, takže zase jakoby, chtěl pro sebe, že jo? Tak jsme se jako, otočili a nakonec jsme to někde jako našli. Tam jsme si koupili vlastně token na to metro, aby jsme se dostali přímo, protože to letiště nebylo jako přímo že v tom městě. No a vlastně v metru měli detektor, kterým jsme vlastně prošli a vás že jo, šacují. A dámy mají vlastně separátní vstup a tam je nějak ženská prostě ošmatláva. No a s tím metrem jsme byli velice překvapeni, protože i tak bylo jako velice čisté a moderní. Jo, opravdu, jako, jak vidíte, tak super. Ta krajina se pomaličku rysovala a musím teda říct, že svatá Ostrava, protože tam byl takový smog, který jsem fakt v životě asi neviděl. Asi fakt jako šlo vidět na 300 metrů, víc ne, možná méně. No a tak jsme dojeli vlastně do té hlavní stanice a měli jsme check-in v hotelu, byli jsme tam, nevím, asi kolem 10, ale měli jsme check-in v tom hotelu ve 12 hodin, bylo to jako, že ve 12 hodin v poledne. A tak jsme ještě sjeli na zastávku, kde jsme si chtěli koupit simky. Tam vlastně nás odchytil jeden ze síků a vlastně nabízel nám, že nám ukáže, kde to je. No a my jsme teda šli přes cestu a musím teda říct, že ta cesta jako plno troubicích aut, tuk-tuků, motorek a nakonec jsme to prostě nějak zkušeně s ním přešli. Jako fakt bychom se sami neodvážili. Zase mi pochvalila prostě bratku. A blížili jsme se do nějaké prostě vedlejší uličky, kde bych asi sám nikdy nešel. A místní na nás prostě zírali a došli jsme vlastně k turistickému centru. No a tam nám jakoby v Asii jako je možné smlouvat, tak jsem vlastně, to byla první vlastně taková možnost, kdy jsem zkoušel smlouvat, tak nám nabízeli vlastně takovou předraženou simku, že jo, pro turisty, tak jsem zkoušel to usmlouvat, nakonec jsem neuspěl teda a nakonec teda jsem zjistil, že stejně, když jsem si chtěl vzít, tak vlastně beru jenom cash, no.
No a tak jsme šli do bankomatu, vlastně, kde jsme zkoušeli vybrat. Tam vlastně jsme zjistili, že z třech různých banek, čtyři různé vlastně bankomaty nešly vůbec vybrat. Navíc mi to zablokovalo, měl jsem dvě platební karty, zablokovalo mi to Revolut kartu. Takže vlastně jsme se na to vykašlali, zkusili jsme další vlastně nějaké místo, bohužel taky jsme prostě neuspěli, fakt jsme si říkali, fakt jako nevíme, co budeme dělat, protože jsme nějakým způsobem nemohli vybrat, tak jsme si říkali, no tak to je fajn, budeme muset zase zpátky na letiště vybrat tam, protože my jsme na tom letišti vybrali fakt málo, jako to by nám jakože určitě nestačilo a většinou, že jo, tam se všude platí cash. No a zkoušeli jsme i ČSOB a taky vůbec, jo, nám to nebralo, takže naštěstí jídlo a pití jsme měli, takže to bylo jakože v pohodě. No a co se týká, tak vlastně tou cestou bylo plno potulných psů, ti psi vám víceméně nic neudělali, oni byli víceméně jako měli jako na párku, bych řekl, takhle. A musím teda říct, že když jsme šli těma ulicema, tak jako celkem děs a hrůza. Vlastně tady to je jedna fotka, tady to je další fotka. Vlastně když jsme se podívali o té fotky nalevo, tak tam byly takové, bych řekl, chcací kabinky, kde fakt jako smrděly jako z coky. Aha, musím teda říct, že fakt jako jsme si řekli, že no tak tady už jako nikdy nepůjdeme. Bohužel to byla jediná možnost, jak se dostat k metru tady přes tenhle most. No a vlastně tady vlastně nějaké fotky, jak to vypadalo. Já zkusím pustit video teda, nevím, jestli to půjde. Nebo možná se to vám to bude asi sekat teda, za to se omlouvám. Nějak takhle, takže nějak takhle to tam vypadalo. Tohle bylo to hlavní nádraží vlastně v Dili. Takhle to vypadalo. No, tady vlastně nějaký sík. Takže jsme udělali pár fotek. Tady to byla ta hlavní vlastně část turistická. No, tohle to bylo přímo pro turisty. Takže jsme tady touhletou cestou šli přímo vlastně k hotelu. No a vlastně došli jsme k tomu hotelu a první problém, co byl, že my jsme si to teda zabukovali, já jsem už předtím používal vlastně přes aplikaci booking.com, takže jsme se to už předtím zaplatili, ten hotel, nebo no hotel, ano. A přišli jsme a říkám, že tady máme jako rezervačku, že bychom se chtěli jakoby ubytovat, už bylo jakoby po 12. No a pán mi říkal vlastně recepční, že nemá pokoj, no, tak jsme říkali, aha, jako a to je nějak jako problém, ne, jako můžete to nějak zařídit a byli jsme i unavení, prostě nějak jsme jakoby to nechtěli jakoby nějak jako řešit. No a on se odkazoval na nějakého manažera, který vlastně jakoby řekl, že bude všechno bez problémů a že nám zařídí úplně jiný pokoj. A bude to za stejnou cenu, ale fakt jsme si jakoby strategicky to místo chtěli dát tam, protože nám to tak nějak vyhovovalo. A dokonce můj telefonal a předával mi ho, ať se s ním já domluvím. Já jsem říkal, že nějak nechci, že by to měl vybavit on. A vždycky to bylo jako, že no problém, jakoby to slovní spojení jsme slyšeli celkem hodněkrát. A znova jsem mu opakoval, že jsme tady a že na tom opravdu trváme a že to pro nás fakt je problém. A když už jsem mu to několikrát říkal, tak prostě jsem mu právě říkal, jako můžeme se tady ubytovat, máme tady pokoj, jo, a on prostě jednou dělal asi, že mi nerozumí, po druhé mi rozuměl, nevím, no, fakt se choval jako zvláštně. Takže vlastně nakonec teda jsem viděl, že nějaký mladší klučina šel do pokoje nebo šel nahoru po schodech a šel asi nejspíš uklidit pokoj, který zrovna opustili nějací turisti. Takže realita vlastně na bookingu byla taková, nebo takhle to byla ta fikce, bych řekl, a tady to byla ta realita, co jsme vlastně dostali. Nutno podotknout, že to nebylo nějaký úplně jakoby
hotel na nízké úrovni a ne nějak vysoký prostě, ale nějaká taková střední třída. Taky jsem se jakoby, nebo určitě jste si toho všimli, že ti Indi vlastně, oni když nějakým způsobem neví, nebo neumí odpovědět, tak oni tak jako zajímavě vyklají hlavou, jmenuje se to head bobbling, nebo head bobbles. A někdy to může znamenat ano, někdy to může znamenat ne, někdy to může znamenat možná, někdy to může znamenat nevím. Takže kdybyste chtěli, tak vám můžu pošlat tutoriál nějaký, co jsem našel na netu. Tady to hodím jako link, tak se můžete na to mrknout, a co tím myslím. No, takže vlastně, co jsme zjistili, my jsme přišli do toho pokoje, no a samozřejmě prostě špinavá toaleta, špinavé umyvadlo a tak dál. Tak my jsme jako celkem jsme měli dost a celkem jsme to jako rozdychávali. Navíc jsme fakt neměli náladu prostě a fakt prostě první dva dny jsme měli, už jsme s tím chtěli seknout a fakt hledat jako zítřejší letenku zpátky. No a nakonec jsem z těch nervů byl až na velké prostě, jo. A pak jsem si říkal, ne, prostě to dáme, ono všechno je to prostě v té hlavě, jo. Tak jsem se odebral dolů a poprosil, ať nám vyčistí prostě tu koupelnu a vymění jako pokoj. Možná jsem říkal, že bude lepší, když mi vymění pokoj. No a vlastně nakonec ten manažer, kde mi vlastně ten recepční ho předal, tak po 30 minut došel a prostě nám úplně nalajnoval plán, jak bychom měli jako jet, jo. Takže nám říkal, tady prostě je dílí, tady si dejte agru na Taj Mahal, tady si dejte Jaipur, jo, do takového trojúhelníku. A ještě, aby nás jakoby více nalákal, tak prostě nám připravil yogi čaj. A ty ceny byly stejně předražené, jo, takže jsme říkali, že se nám to nelíbí, ale že nějak jsme odkývali, že si to rozmyslíme. No nakonec teda asi, co jsem byl po třetí za tím recepčním, tak přišel ten vlastně uklízeč a zavřel se do koupelny a nakonec nám to teda uklidil. No a takže takhle, jenom jsem chtěl teda říct, že teplota vlastně přes ten den, v tom novém díli přes ten leden byla asi kolem 20 stupňů. V květnu ty teploty můžou přesovat až 40 stupňů. No a v noci je to nějakých v tom lednu kolem 8 až 10 stupňů. Takže jsme vlastně, my jsme se doptávali na topení, jo, protože jako už jsme věděli, že tam bude zima, tak místo toho jsme dostali jakože přikryvku, no a samozřejmě voda nebyla teplá, ale byla úplně ledová. No a tak jsme se dívali vlastně, kde bychom se koukli a ještě jsme si to teda tu postel povlekli teda radši. No a takhle vlastně, takhle jsme prožili ten první den. No víceméně další den jsme si šli vybrat, jsme si chtěli vybrat peníze. Tady je vlastně ta cesta vlastně k tomu bankomatu, jak to vypadalo. Jo, ty ulice byly úplně zapraskané, prostě plno tuk-tuků, pořád nás někdo zastavoval, opravdu to bylo šílené. Se zvukem mám, bohužel, ale úplně nevím, to bych tady musel poladit někde v ovladačích. Clarko, víš? Ono stačí, nevím, jestli jste tam zatiknul nebo ne, protože když to nezatikneš, tak to nepouští zvuk. Oproti Skyfor Business je Teams takový jako chytřejší. Jo, počkej, aha. Já tak já na to mrknu. My se to třeba zkoušeli v meetingovce třeba se Spotify, jenom jsme to testovali a pokud jsme nedala ten zvuk, jo. Tak to nepustilo ten zvuk. Tak jsem jo, to jo. Nastavení, že někde, čkej. Jak si dával, že sdílíš asi obrazovku celou, tak nad tím je to políčko Include System Audio. Jo, počkej. Include System Audio.
Nevím, asi jsem slepý. Já jsem ti tím jako vůbec nechtěla rozhodit vonu, jo? Ne, pokračuje, ale jestli ti videí máš hodně, jako, tak je tam, jak dáváš sdílet, jak vybíráš, dáváš share, tak je tam prostě vybíráš, jestli chceš obrazovku, desktop, window, tak nad tím je include system audio. Takové malinké poličko. Začít znovu sdílet. Aha, jo, ok. Jo, už to vidím. Mhm, super, jo. Sdílet screen 2. Zkusíme to. A teďka to zkusím pustit, jestli uslyšíte? Zkusím se natočit. Máme to tam? Je něco? Slyšíme, jo. Rada. Tak to byla lekce zdarma, jo? Čau. Jo. Super, díky. No a během toho nás několikrát zastavili prostě lidi a chtěli vlastně... Jo, to jsem z toho... Takže oni nás několikrát zastavili a musím teda říct, že pořád prostě nám nabízeli, že nás někde pořád, hey man, where are you going, where are you from, a pořád dokola, to bylo jako šílené celkem, než jsme si na to zvykli a zjistili jsme, jak se vlastně máme chovat, takže jo, bylo to o nervy, musím říct, první dny fakt jako dost, ale tak to je prostě Indie asi. Na druhou stranu musím říct, že jsem si celkem dost uvědomil, že se tady v České republice máme fajn a že fakt jako je fajn jako odcestovat a nějak jako udělat takový kompér a zjistit, že fakt prostě my se tady máme dobře, no. Takže jo, to znovu teda to. Tak, takže další vlastně videjko. No, takže to bylo takové handrkování celkem ty první dny, jo. Tak, potkali jsme tam dokonce nějakého Poláka, který vlastně byl kousek od hranic Zakopané, byl tam na business tripu nějaký patyren a podle jeho slov to byla úplně katastrofa, kde se to dostal. Opět jsme si tam chtěli vybrat, zjistili jsme, že hodně lidem se to nepovedlo. Dokonce jsme tam, dokonce potom vycházeli nějací Britové ze slovy jako fucking system, jo? Že opravdu to nešlo. Nakonec jsme na to nějak přišli a vybrali teda s nějakým tím turistickým poplatkem. Takže takhle. No a nicméně hodně teda, když vás vidí tuktukář jako bílá hlava, tak chtěli samozřejmě mít vývar nějaký, že jo, to je jako jasné, takže hlavně teda odchytávali nás, turisty. No a pak jsme teda šli přes most a říkali jsme si, jako co to jsou za položené patvary, jo, jako říkám, to jsou nějaké prostě, jo. A jo, a nakonec teda jsme zjistili, že to jsou normálně exkrementy, jo, a jejich plno vytvarovaných vlastně v podobě nějakých koláčů, jo, bych řekl, nebo něčeho takového. A pravděpodobně to měli jako natopení, nebo jako palivo pro oheň, jo. No a pak jsme ještě se všimli a byla tady paní, která vlastně tady vlastně dělala, no, ty koláče a sušila je tady na mostě, no, takže taková chuťovka, bych řekl. No, takže potom jsme sjeli metrem vlastně zastávku a vlastně chtěli jsme se nějaký ten street food si jako dát, ale nějak jako bezpečný, no, protože fakt tam člověk může chytnout nějakou otravu jídlem a takový nějaký lepší jsme našli cestou, jo, takže typicky Asie a jejich vlastně elektrická vedení. Takže takhle to vypadalo. Vlastně takhle, jo. Typicky vlastně oni to mají tak, že pokud prostě nefunguje ten kabel, tak oni místo toho, aby ho nespravili, oni ho kompletně vymění, ten kabel celý. Takže to taky musí být celkem fajn. Takový cable management by byl fajn udělat si. No a tady vlastně jsme si dali nějaký ten street food vlastně, byly to nějaké plněné kapsy s nějakým místním curry.
A vím, že vnitřek byl nějaký zeleninový, no a samozřejmě je to Indie, tak i ostry. No a jenom co jsme to jedli, tak jsme se otočili a říkali jsme si, co to tu smrdí, sakra, jo? No a zase jsme viděli nějaké chcací kabinky, že jo, takže zase další chuťovka. No a šli jsme vlastně dál, tou cestou jsme šli na vlastně první takovou památku, vlastně je to Jama Mesit, nebo nějak tak se to jmenuje, je to nějaká páteční mešita, která je vlastně největší mešitou v Indii. Byla v nějakém 17. postavení postavena a stála nějaký 1 milion rupí. Je postavená z červeného pískovce a mramoru. No, je to nějaká mongalská architektura a vlastně v nějaké té mongalské říši, která byla právě před tou britskou kolonií v 16. až 17. století. No, místní vstup, vlastně vstup pro místní žádný nebyl, ale jako my turisti jsme to měli za 300 rupí vlastně na hlavu. No a tak jsme říkám, nebudeme dělat nějaké caviky a samozřejmě jsme to zaplatili. No a vlastně takhle to vypadalo teda. To bylo to nádvoří, museli jsme se vyzout, že jo, protože takhle to chodí. No a Martě dostala vlastně takový muslimský habit a raději si vzala i šátek přes hlavu. Takže takhle. A jo, tady má sundané boty. Takže já nevím, jestli chcete vidět, jako jak to vypadá, ty zpěvy, nebo jestli to můžu pustit. Já to pustím teda. Takhle to nějak vypadalo. Jo, typicky jako... prostředí. Jako to je vlastně volání k modlení víceméně. Vím, někomu z toho naskakuje husí kůže, není mi to jasné. Tak, potom vlastně jsme se odebrali dál a šli jsme vlastně přes takové nějaké tržiště, bych řekl. A vlastně našli jste tam prakticky cokoliv. No, jako... jo, přes elektroniku, oblečení, jídlo a tak dál. Takže takhle. Takže tady nějaké fotečky. No a chtěli jsme se tady třeba dostat přes cestu a vlastně jsme zjistili, že fakt ta Indie je jeden velký chaos, protože červená nic nikomu jako neříkala. Nevím, jestli to půjde vidět. Tady, červená. Teď překlikla a auta jako jezdí. Nějak to prostě neřešil, jestli jsme taky nevěděli vůbec, jak to prostě přejít. No, že takhle. No a když jsme vlastně šli jsme vlastně k dalšímu, jmenovalo se to Red Fort, nějaká červená jakože pevnost. Cestou jsme našli několik místních povalečů, vlastně opalující se na sluníčku. Takže takhle to vypadalo. Takže červená pevnost, vlastně zase nějaký červený pískovec, ze kterého je postavená. A byla v nějakém 17. století postavena. A je to vlastně pod světovým dědictví UNESCO. Byla tam teda fronta na lístek, tak jsme si vlastně do té fronty stoupli a tam vlastně místní sekuriták nám říkal, že můžeme přeskočit frontu a jít přímo. Tak jsme říkali, že to nějak nechápeme, ale nakonec teda jsme v té frontě zůstali. No a chtěl jsem si samozřejmě potom, jak jsem přišel na řadu, jako koupit lístek, ale samozřejmě zase pro turisty to bylo dražší, jo. Takže místně to měli za 50 a pak jsme zjistili, že musíme jít na nějakou jinou přepážku, kde byl vstup za 550, jo. Takže desetkrát dražší. Takže takhle.
Tady tohle, co vidíte, ty detektory, tak to vůbec nebylo zaplé. Tady ty detektory byly víceméně povinné mít v každém hotelu, ale nikdy nebyly zaplé, nikdy jsme se s tím nesetkali. Takže jste prostě jenom prošli. Jo, ale tady vlastně i tak vojáci nějakým způsobem kontrolovali. No, všimněte si, že tady je vlastně nějaké kulometné hnízda. Vlastně jde o nějaké indicko-pakistanské války. To je nějaká série konfliktů mezi Indickou a Islámskou republikou Pakistán. Vlastně víceméně trvá to od roku 1947 do současnosti. Tam byl vlastně konflikt v Kašmíru. A ten Kašmír je dnes nárokovaný a spravovaný v Indii, Pakistanem a částečně Čínou. Takže takové jako konflikty víceméně mají. Takže to, tady jsme prošli nějakým tunelem víceméně. No, tady tohle to je Divan-i-Am se to jmenuje, nějaký památník, co vidíte. Víceméně to bylo super, protože my jsme tady přišli a měli jsme tu fakt jako klid, jo. Hlavně tolik lidí tady nebylo, jo, takový chill, bych řekl. Tady jsme dokonce poprvé slyšeli nějaké české hlasy. Tak jsme nějaké i veverky jsme nakrmili, protože jsme měli nějaký chleba ještě z domu. Začali se nás fotit jako, že jsme turisti, nějací i místní lidi. Takže takhle to vypadalo v tom Redfortu. Takový park zatím. Takže takhle. Další, jo, kulometné hnízdo. To tam bylo dost. Toho tam bylo dost. No, jo. To, tak jsme šli na metro a tak samozřejmě člověkovi se chce, že na záchod, tak výhoda vlastně tureckého záchodu je v tom, že se ničeho nemusíte víceméně dotýkat. Můžu vám říct, že když se postavíte přímo na tady tyhle ty značky, tak prostě míříte přímo do díry, takže je to jako mají to dobře vychytané, bych řekl. Takže to bylo fajn. Takže potom jsme se šli podívat zase na nějaké další památky. To je vlastně nějaký, že jo, víceméně tady jsme se nemohli původně dostat, ale nakonec nám otevřeli nějací místní zahradníci, tak nebudu asi ukazovat, jo, prostě kostel jako kostel. Tady nám někdo prášil nějaké povlečení na střeše. Tak místní prodávali, jo, zase nějaké věci. Jako musím říct, že fakt jako levně. Ty boty jste koupili, ačkoliv to nebyly originál, že jo, to je jako jasně, ale fakt jako zálevno člověk koupil a mohl ještě smlouvat nad těma věcma. Takže tady další videjko. Byla ta cesta vlastně z toho hotelu. Takže tuktukáři jenom prostě. Tuktukáři, takže to je večerní pohled vlastně. Dali jsme si nějaké lasy v nějakém lepším jakoby podniku. Jsme byli jakože rádi. Jinak to lasí vlastně, ten nápoj, to je vlastně jogurtový nápoj. Je to vlastně jogurt a voda. A musím říct, že v horkém počasí dokáže fajně ochladit organismus. Vlastně v severní Indii je to oblíbený nápoj a víceméně mají ho tam jako sladký, jo, cukr, med. Samozřejmě můžete ho dostat jako obyčejný bílý jogurt s vodou. A třeba v Pakistanu se konzumuje slané lasí. Tak, ještě jsem teda chtěl říct, že jenom co jsme, jo, a ještě k tomu lasí, existuje taky lasy s drcenými listy z konopí, které má narkotické účinky. Já jsem to teda neskoušel,
ale konop je v Indii považováno za posvatnou bylinu, a která se používá k nějakým rituálním účelům. A díky tomu vlastně v mnoha částech Indie se to prodává legálně. A tady to je další den, kdy jsme si vlastně dali jídlo, taky v nějaké takové pseudo restauraci bych řekl, jmenuje se to Bhature Chole, což je nějaké populární jídlo v Panjabu, které obsahuje nějakou cizrnu a ta nějaká pasta, je tam nějaká cibule, rajčata, zázvor, no a samozřejmě nechybí zelené papričky. No a víceméně Marťa si tam dávala nějaký butter naan nebo garlic naan, což je vlastně indický chleba. Takže takhle, my jsme se potom přesunuli vlastně známou cestou přes most, kde jsme opět potkali hovnivalovou paní, no a před námi se objevil potom nějaký, já bych to nazval Aladin, s nějakou užovkou, který měl vlastně tu užovku kolem ruky, jakoby opletenou, a požadoval po mně prostě peníze, vůbec jsem nechápal jako proč, a tak jsme se ani neodpověděli a šli jsme prostě radši. Člověk se fakt nestačil divit, co prostě vidí. No a jeli jsme vlastně na zastavku metrem, kde byl úplně mnohem zase větší klid. Fakt jako ten klid fakt člověk potřeboval, protože opravdu všude přítomné tuktuky a troubení bylo fakt šílené, navíc v noci, kdy jste se skoro málem nevyspali, proto jsou dobré ty špunty douší. No a vlastně tohle to je Central Secretariat vlastně. No a vlastně, když jsme tam byli, tak nás armáda a policie nějak šacovala samozřejmě. Bylo to celkem dostřežené místo, asi očividně. A ten byl vlastně postaven v nějakém roce 1910 a vlastně tady tohle, co vidíte, je Bhavan Rathapati, se to jmenuje, nemím to úplně vyslovit, takže se omlouvám. Je to federální státní budova a dnes je to oficiálním sídlem indického prezidenta. No a vlastně, co jsme se koukali, tak bylo tam celkem i, nebo byli jsme nějaké opičky, tam nějací makakové. Takhle. No a tady už vlastně popičky chodící. No. No, takže takhle, procházeli se tam. No, víceméně zase nás tuktukaři zastavovali, zase nám jeden říkal, že nás nechce svést, že jenom hey friend, jako tady chtěl jsem ti ukázat, tohle to je prostě tady ta budova, tohle to je budova sekretariátu, tohle to je budova toho, ale nakonec stejně dodává, že nás prostě sveze zadarmo, nebo ne zadarmo, ale za malý peníz. My jsme nechtěli, my jsme si to prostě pěšky jako by chtěli projít. A pak jsem ho zastavil, pak on nás nějakým způsobem sledoval a zase nás jakoby zastavil, vyšel a zase nám nabízel, že nás sveze, a co mě zaujalo, byla tady ta česká vlajka, říkám, kde to vzal, tak říkal, že mu to dali nějací turisti, nějací zákazníky na okno, ale pořád nás přemluval, ale nakonec jsme šli. Tady byla nějaká asi odpolední siesta, takže vlastně prošli jsme to, tady to mě taky zaujalo, jo, takové vlastně BTSky, jo, ověnčené vlastně. Šli jsme vlastně zase cestou až k India Gate, což vlastně je víceméně takový
nechci říct úplně symbol, ale je to vlastně místo, kde prostě, že jo, turistické místo a je to nějaký památník, jo, víceméně. A myslím, že to bylo za první světové války, památník. A lidi tam bylo celkem dost a stalo se vlastně, Marti, to, že nějaká paní prodávala kousek nějaké korálky, náramky, no a tu Marťu chytila za ruku a prostě držela ji, ať si něco koupí, jo. Tak jsme taky moc nechápali, že lidi byli takový fakt neústupní. Tak jsme si to nějak obešli, že jo, a zase se tam s námi lidi fotili. A poprvé jsem, tady to nemám bohužel tu fotku, ale zkoušel jsem tady vlastně jídlo, vlastně byly to nějaké buryzony, hrášek, mrkev, nějaké smažené si pamatuju a nebylo to špatné a bylo to pálivé samozřejmě. Tak jsem se trošku jakoby bál, ať jako něco nedostanu, ale říkám, že to prostě prubnu jako a půjdu. No, další vlastně jídlo, co jsme vyzkoušeli, tak je vlastně nějaký, to se jmenovalo paner masala doza. A měla nějakou, bylo to s curry omáčkou a nějaké ještě dvě tady nepálivé omáčky. Jako ani jsem nevěděl, že to bude tak velké, jo. A fakt jsem se celkem jako předspal. A Martě radši neriskovala, tak si dala v Burger Kingu nějaký cheeseburger s nějakýma hranolkama, že jo. No a stalo se nám vlastně, že jsme nějak nemohli projít potom v tom metru přes turniket, tak že si máme prostě nabít tu kartu, prostě tam byl nějaký limit, myslím, že 200. Byla minimální částka, ale my se potřebovali jenom prostě nějakých 20, tak nakonec teda jsme to vyjednali a nakonec ten pán nám to nabil, takže nebyl problém. No a vlastně šli jsme vlastně si zabukovat vlak, protože jsme měli, chtěli jsme jet do Agry vlastně, podívat se na Taj Mahal. Ten vlastně novodobý div světa. No a cestou jsme vlastně viděli krávu, jak se prochází ulicema. A vlastně šli jsme ještě přes takové, musím říct, co to bylo, nádraží. A prostě jako jsme si říkali, ježkovi oči, prostě všude bylo prostě úplně černo, jo, jako lidi čekali na frontu, vypadalo to, jak kdybych byl v nějakém uprchlickém táboře nebo něco a vůbec jsme se tam necítili bezpečně. Chtěli jsme si koupit ten lístek nejdříve teda jakoby na nádraží. Ale jakoby nějakým způsobem nám říkali, že se máme odkazat na turistické infocentrum, že tady to nemůžeme koupit. Tak jsem se jenom tak pro jistotu podíval a lístek do Agry stál 90 indických rupí, což je nějakých 30 korun jako na hlavu. No a pak jsme vlastně zjistili, že ten lístek byl prostě předražený a že nás stál asi 1200 teda rupí. Takže bylo to vlastně, šli jsme přes tady tuhletu ulici, kde vlastně, říkám, krávy vyčilované, vůbec nic jakoby nerozhodilo. Jinak teda asi víte, že je to posvatné zvíře, vlastně především v hinduismu. Představuje jakoby nějakou hojnost, nějakou čistotu a je jakoby nábožensky čisté. No ale čistota je čistota, že jo, co si budeme povídat. Vlastně ti Indi mají nějak zakotveno v právním řádu, že nesmí zabít a konzumovat vlastně maso, že jo, hovězí. A dokonce ani McDonald's v Indii neprodává klasické hamburgery a namísto toho prý tam jsou nějaké kořeněné s bramborami. No a je to prostě tabu, jo, v té Indii. No, takže takhle. Takže my jsme potom šli do nějaké, to byla na ulici 4x4 prostor, kde týpek prodával, kde jsme viděli, že prodával lístky na vlak. A nakonec jsme si tam u něho bukli na druhou třídu. Vlastně jsou tam první, druhá, třetí. Třetí je nejhorší třída.
Říkali jsme si, chtěl jsem teda původně třetí třídu si dát, ale kvůli přítelkyně jsem říkal, dobře, dáme si tu druhou. Chtěl jsem si to jako nějak zkusit, jaké to bude. A tak jsme si dali tu druhou, takže jsme na hlavu dali nějakých 1200 rupí. A takže za dva dny jsme měli nějak jako jít nebo jet. No a vlastně další vlastně nějaká fotka, kdy jsme šli k hotelu a čilovaná kráva vlastně se procházela. Jsme měli totálně na parku. Takže tady je to lasí vlastně, to čisté, takže jsme si to taky zkusili. Takže vlastně, jako co se týká mě, tak já mám rád palivé, mám velice rád indické jídlo, víceméně celou asijskou kuchyni. Tady tohleto je šahi panér, panír je vlastně sýr a tady tohleto jídlo bylo víceméně vegetariánské. Právě ten panýr sýr je hlavní ingrediencí a obecně to má dalších, vlastně má to nějakou smetanu. Dělal jsem to doma teda, zkoušel jsem to doma a opravdu se to dá udělat víceméně lehce, ale ta příprava zabere nějakou hodinu. Ten panýr můžete například místo toho dát, nevím, tofu, jako vždycky se dá něco nahradit. Co se týká toho chlebu, tak to mám v plánu dělat zrovna zítra, tak jsem zvědav, jak se mi to povede. Takže uvidíme. Víceméně, teď nevím, jestli někdo napsal. Jinak, kdybyste se na něco chtěli ptát, tak se klidně ptejte, jo. Já zase nechci mít monolog sám ze sebou, jo. Klidně se zeptejte, kdyby vás něco zajímalo. Jinak jde mě slyšet teda, jo, pořád? Myslím, jo, slyšíme, je to výbor. Jo, super, jo, super. Zajímavý. Ono je to takové zvláštní, jak povídám už půl hodiny. A dobrý, tak jo. Takže takhle. No, víceméně, aby vám dobře vytrávilo, tak oni používají fenikl. Který jsem si říkal, že zkusím, ale víceméně cesto na hotel vůbec se to nedá jako spolknout, takže jsem to držel v puse a potom jsem to musel vyplivnout. A dokonce fenikl, co jsem slyšel, je dobrý proti klišťatům. Jako myslím, když ho nadrtíte a dáte si ho někde třeba do kapsy, tak jsem slyšel, že dokonce to odpuzuje klišťata. Tak to můžete vyzkoušet. Takže tak. No, co se týká vlastně, ta další nějaká fotka, že jo, jak jsme šli, tuším, přes ten most, tak tady zase nějaká atmosféra. Padalo. No to byla taková ta tristní část, no, bych řekl tady. Jo, ty, tomu čekalo na pary. A takhle jsme se vlastně dostali k nebi. Tady přitočí, tak, jsme šli. Jo, a tady byla zastavka metra, nebo vstup do metra, tak. Takže takhle. Tak vlastně tady tohleto je chrám Siku, v nějakém 18. století myslím byl otevřen. Je to vlastně, jak jsem říkal, jeden z nejmladších světových náboženství. Asi znáte Sandokana, jo, který měl takový ten turban. Jo. A co se týká do počtu stoupenců, nějaké páté nejvyšší. Vlastně i já jsem si dokonce musel dát šátek na hlavu. Prostě asi to bylo nějakým zvykem, ale opravdu ten chrám byl krásný, všechno bylo pozlacené. Jo. Lidi seděli na zemi.
takhle to vypadalo. Tohle byla nějaká vodní nádrž, kterou jsme si obešli. Tady máme nějakou fotku. Tak, místní nás zase nějak poprosili o fotku, tak jsme si udělali fotku s nima taky. No a cestou vlastně jsme chtěli jít k dalšímu templu hinduistickému. Dokonce jsme se tady všimli, že mají vánoční stromek. Zastavil nás nějaký vlastně klučina. Už jsem si myslel, že něco bude chtít, ale jako spíš se sám se mnou dal jako tak nezávazně do kecu. A tak jsem právě říkal, že jako on se nás ptal, kde jako jedeme a takhle. Já jsem mu říkal, jo, že jedeme do Agry a tak. A on říkal, dávajte si bacha, oni tu hodně okradají turisty. Tak jsem říkal, aha. Tak jsem mu dal ten lístek, ten na vlak, a on říká, on se na to koukal a říkal, tak to může být i fake. A že si máme radši zajít do turistického centra, tak jsme říkali, no tak to doufám ne, teda, jako to jako. Tak nám zavolal nejbližší tuk-tuk, ten chtěl samozřejmě prostě zase krát 5 cenu, ten nám to smlouval, náš kamarád, a nakonec jsme jeli, ale ještě předtím, než jsme jeli do turistického centra, tak jsme se šli právě podívat tady na tenhle chrám. Takže nemohli jsme tam teda fotit, takže jsme si věci museli do skřínky hodit. Byl to nějaký chrám, že jo, nějaké pozlacené sošky tam byly. A byl otevřený Mahatmu Gandhi, ještě teda navíc. Takže tady řízení vlastně, jak nám řídil. Tady je nějaká fotka, jak jsme jeli. Oni většinou byli takový, že se vyptávali. Hindi. No, takže takhle jsme se vozili, no. No, takže takhle. Takže to byl ten náš kamarád, jsem se s ním vyfotil teda ještě. Měli jsme tu celkem jako fakt problém, protože oni nám v tom turistickém centru říkali, že ta jízdenka na vlak, že máme tak 10%, nebo 10 až 20% šancí, že podle nálady revizora, že nás pustí. Tak jsme z toho byli jako fakt jako nešťastní, protože my už jsme fakt neviděli, komu máme věřit, jo, opravdu, ti nám řekli to, fakt jako byl to chaos, a nabídli nám prostě auto za nějakých 16 000 rupí, jo, na 5 dní to bylo. Prý to na mě nejde, a že nám můžou vrátit polovinu jako částky z té vlakové jízdenky a odečíst to z té ceny 16 000. No, byli jsme tam asi hodinu, opravdu jako šílené, protože další ten pracovník v tady tom stejném turistickém centru nám říkal, že to zase zrušit nejde, jo, takže opravdu jsme nevěděli jako co. No a tuktukář, jelikož jsme mu zapomněli ještě, nebo jelikož na nás čekal, tak právě přišel, tak jsme mu právě zaplatili. Jsem si s tím tady dal fotku. Fakt už nás to nebavilo, byli jsme fakt vytočení, tak jsme si říkali, jako fakt nevíme, co máme dělat, protože jakoby opravdu jsme nevěděli, na koho se obrátit, jo. Pak jsme teda zjistili časem, že tam je, že oni si konkurují ty společnosti navzájem. Takže pokud tam jenom pojedete, hlavně do toho nového Dili, tak opravdu tam je konkurence, jo. Každý chce svoje prodat, jo. Tak jsme pak šli do nějakého Burger Kingu a tak jsme si dávali jídlo a fakt jsme řešili prostě, co dál, a fakt jsme měli chuť prostě vypadnout. Fakt jako krize, jako fakt jako velká krize. A tak jsme si potom, nějakým způsobem šli jako na hotel. No a zase nějakou, že jo, tu krávu jsme potkali, která pojídá odpadky. No a vlastně ještě jsem chtěl říct, že ti Indové se většinou ty krávy nestarají. Většinou je vyženou do ulic, a aby si sami obstarali potravu. Takže oni se třeba žerou odpadky a takhle, no.
Jo, a ještě teda jsem zjistil teda s tou studenou vodou, že si musíte říct tomu recepčnímu, aby vám zaplo teplou vodu. Jinak to prostě nešlo. Jsem si vždycky myslel, že to je automaticky, ale museli jsme si vždycky vyrekvestovat, že chceme teplou vodu, aby jsme se mohli okoupat teda. Nebo osprchovat tak. Ten se na nás usmál a zapnul nám ji, no, vždycky. Tak, takže, co se týká věcí denní potřeby, tak Indové moc jakoby neumí a nechtějí pečovat o věci denní potřeby. Jo, třeba taková zásuvka, jo, nejdřív vám vypadne jeden šroubek, po nějaké čase další šroubek, no a po měsíci celá zásuvka. Chvíli to visí třeba na drátech a nakonec se dráty utrhnou. No a než aby dotáhli celý šroubek, tak radši Indové vymění celou zásuvku. Zkrátka prostě takové věci moc neřeší a na všechno existuje nekonečný seznam výmluv a hlavně se nikam nespěchá. Takže víc takhle. Ten den jsme měli už jet do Agry. Ještě jsem teda chtěl říct, že jsme si nakonec ten lístek nechali, i když nám řekli, že je to údajně fake, že se na to, že se 10 až 20%, že se dostaneme do Agry, tak jsme říkali, kašleme na to, prostě zkusíme, to uvidíme. No a tak jsme vlastně šli takovou uličí, tady by asi elektrikaři měli asi radost, jo, spravovat něco. Tady tohleto je Kutub komplex, je to vlastně památník a je to vlastně nejvyšší minarat v Indii. Měří nějakých přes 70 metrů a v nějakém 12. století byl vybudován. Na tu výstavbu se použil materiál ze zničených hinduistických svatyň a byl použit nějaký rudý pískovec. Byl zavřen v nějakém roce 1980 a je pod UNESCO. Celá ta, jakoby ta architektura, co se tady nacházela, byla ve 12. století. Zase jakoby místní 50 rupí, my 550, ale výhodou bylo to, že jsme se dostali přes ty všechny lidi. To byla jediná výhoda. Vždycky vlastně na těch památkách. Takže takhle to vypadalo. Víceméně. Jo, takhle. No, tak, ještě předtím, než jsme odjeli vlakem, tak jsme dostali jako hlad, takže jsme měli asi 2,5 hodiny do odjezdu. Tak jsme si dali, já jsem si dal teda tady tohleto, jmenovalo se to Masala Dosa, ale byla to nějaká jako The Big One. A šílená placka. Já jsem si říkal, že to dělali 10 minut nebo 15 minut, že to je nějaké divné. A jídlo jsem samozřejmě nesněl, akorát jsem se tak předspal. No a vlastně dostali jsme se na zastávku. No a co se týká tady tohohle vlaku vpravo, tak to je druhá třída. Ta je prosklená. A ta nalevo je třetí třída. No, to vypadá jak vězení vlastně. Takže tam se pěkně, pěkně větrá. Tady vlastně je ten interiér té druhé třídy. Vlastně i zásuvky tady mají, jsem byl celkem překvapený v té druhé třídě. A vlastně není to jako znáte obvykle, kdy máte sedadkový vůz, ale automaticky ty všechny, nebo troufám si říct, drtivá většina vlaků mají lehátkový styl, kdy si vlastně buknete místo, tím pádem, že Indie je subkontinent, jo, takže vy můžete cestovat přes 24 hodin, takže proto tady tohleto. Takže takhle. Takže víceméně to je Nové Dili, dáme asi 5 minut přestávku a potom budeme pokračovat teda, jestli souhlasíte. Souhlasíme. Super, super, tak jo. Takže 16:10 jdeme tomu, jo? OK.
Nemá někdo tip, co bych mohl udělat, aby mi nezamrzela obrazovka? To někdy třeba zamrzne na 5-10 minut a pak se to zase rozjede. Klárko? Se mi to stává i třeba na Skypeu. Nejchytřejší tady na to je Klárka, ale nevím, jestli teďka náhodou si neudělala přestávku. Jo. Ale taky to napiš do chatu, tam ona určitě zareaguje. Jasně. Mě jenom líto, že se tady pořád pouští to jídlo, tyjo, jakože si taky něco dalo. Tak to je to nejzajímavější. A to potom bude mít ještě vyvrcholení, no, to jídlo. Jako, proto máš tu občerstvovací pauzu, ne? Jako nemám, jako. Jsem se chtěl zeptat, kdy jste používali teda tu filtrační láhev, protože my jsme měli úplně to samo, jak jsme byli v Myanmaru. Ale prakticky jsme je nepoužili, protože vždycky jsme dokázali koupit jakoby pití v tým ve vodě. Tak by se potom nějaký trip měli? No, víceméně my jsme to, já jsem to teda mluvil, my jsme to oba používali při čištění zubů třeba. My jsme fakt měli jako respekt z té vody dost. Normálně jsme se, že ho sprchovali, ale vždycky tady takhle. No. Já jsem třeba tu filtrační lahev používal v Malajzii dost jako. A to si pamatuju, když jsem šel Malakou a vzal jsem si vodu, to bylo z ulice, jo? Tam prostě byly auta, jo? Nějaké garáže, prostě špína. A teďka ten typ říkal, ne, to si neber. Já říkám, no v pohodě. A teď jsem mu to ukázal, ten to vzal, čuměl na to, jako co to je, jako. Asi to fakt neviděl, nikdy se s tím nesetkal. A já jsem říkal, to je filtrační lahev. To jsem si přinesl a on, wow, to je super, no. Takže, bohužel, musím říct, že jsem to nakonec té Indii ztratil, protože já jsem to asi nejspíš někde na jihu ztratil, jak jsem byl. Tuším, že to bylo v autobuse. Ten autobus dost hopsal, takže mě to asi vypadlo. No a pak jsem se ptal na tom autobusovém nádraží, jestli třeba náhodou to někdo neviděl, ale samozřejmě neviděl, takže to odešlo. Tam stačil potom vyměnit ten filtr, ta lahev stala nějakých 1500 a ten filtr 1000 asi, jo. A vydrželo to asi těch 6 měsíců, bych řekl. 6 měsíců, nevím, 400 litrů vody, myslím, to profiltrovalo. Ale jak jsi to poznal, že ti to jako tak vydrželo? Jako to nějak, ten filtr se třeba už, jakoby, už to neprošlo, nebo ta voda, nebo? Když máme opět to samo, že jo? Jo, no já jsem četl, že pokud se to používá víceméně nějak každý den, už si fakt přesně nepamatuju, tak za těch 6 měsíců by se to mělo vyměnit ten filtr. Ono to dokáže filtrovat nějakých 99,999% nějakých těch bakterií, ale prostě po čase se musí vyměnit, no, ten filtr. Má nějakou určitou životnost. Ach, díky. Jo. Za 57 minut se mi aktualizují tady nějaké aplikace, tak doufám, že mě to nespadne. Ale ono víceméně to bude tak akorát. Takže. Dobrý, tak jsme tu všichni, nebo no, všichni, kdo tu se tak se přihlaste, že jo? Tak já si budu pokračovat. Takže co se týká... Prosím? Ať se přihlásí, kdo tu není. No. Byla jsem zpátky. Já jsem pouze doma prohodila, že Gruzie byla exkluzivně čistá minulé léto, že se teď jako chodím znechucovat od Indii, ale jako jídlo dobrý, tak můžeš pokračovat. Jenom co jsem chtěl říct, tak my jsme zjistili v tom, tam bylo tolik prachu ve vzduchu, že my jak jsme druhý den smrkali, tak my jsme normálně černé z nosu nám chodilo. No, fakt jako šílené. Jak kdyby jsme v nějaké fabrice, jo, něco dělali, jo. Takže tak.
No a přišlo nám, že jak jsme přijeli do té Agry, je to teda ve státu Uttar Pradesh, se to jmenuje, takže tam je jakoby ještě více toho prachu než v Novém Delhi. A fakt to šlo vidět, protože když jsme se podívali na vlaka či prostě do dálky, tak zase prostě plno prachu, jo. Fakt nešlo vidět, já si troufám říct, to 200 metrů šlo jako vidět. Tady jsem si dal teda, to se jmenovalo, to tady mám, Tomato Utapam with Tea, a to byl vlastně indický čaj, jako ty indické čaje mám celkem dost jako rád, takže to mi vždycky jako sedí. No a tuktukaři samozřejmě prostě ještě větší krát dva částka než původně v Novém Delhi. A tak jsme se to snažili usmlouvat a nakonec říkali, že to mají nějak vládou nařízené, což jsme jim moc jako nevěřili. A jako říkali jsme nějaký 150 jako rupí a pak jsme potkali jednoho, co nabízel 100, tak jsme ho jakože, tak jako jestli by nás vzal na hotel. A on vlastně ani anglicky neuměl nic, ale nakonec jsme mu to na Google mapách ukazovali, jako kde přesně jako pojedeme. A fakt jako musím říct, že opravdu vyhýbací manýry každou chvíli prostě najížděl na nějaký prach plnou rychlostí. Pak zastavil úplně u jiného hotelu a radil se s lidma kolem, jako kde má vůbec jet. A pak já jsem ukazoval, že je to ještě 3 kilometry daleko. A fakt byl zmatený. No a asi 10 minut jsme tam byli, než jako zjistil, než mu prostě řekli asi, jako kde má jet. No a nakonec jsme dorazili. Tam nás přivítala velmi super recepce, fakt velmi příjemná. Fakt to jsme vychytali. Dokonce nám vlastně říkala, jak se dostaneme k Taj Mahalu vlastně, protože jsme plánovali jít zítra. No a ještě se nás ptali, v kolik máme počítat ze snídaní. Takže to bylo super, fakt jsme byli jako spokojení, ale už o 1:30 ráno jsem se zbudil a jako byl jsem, jako prostě šlo to ze mě jako dost, jako jo, co se týká, nebyla to tuhá stolice, jo. Jsem si říkal, asi jsem to s tím čili jako přehnal a říkám si, nevím, možná jsem to sněd hodně rychle na tom nádraží, možná jak jsem se předspal. Ale pořád se mi nějak nedařilo usnout a fakt jsem se budil celou noc a i mi byla zima, tak jsem se pořád do deky nějak zabaloval a vím, že jsem na jednom boku mě zase bolel žaludek, na druhém boku prostě játra, jo, ale k ránu to bylo lepší, no. No a další den se nám jako absolutně vůbec nechtělo vstávat, jo. Dostali jsme sice jako super snídaní, úplně spokojenost a jo, nějaké vajíčka s toastem, máslem a džemem. Dokonce nám to paní přinesla až do pokoje, což bylo úplně super, proto se nás tady vlastně, v kolik stáváme. A tak jako já na ní namaste, že jo. No a nakonec díky tomu stavu, že nám bylo jako fakt zle, tak jsme prostě byli jako nějak jako na tom bytě, a, nebo na tom pokoji a ten Taj Mahal bychom si stejně neužili. Takže my jsme si potom ještě večer koupili nějaké keksy a Sprite nebo něco, prostě i něco takového sušího jsem kupoval. A my jsme to snědli a pak jsme zjistili, že už to je asi přes půl roku prošle. Takže jsme říkali, prostě super. A zase prostě jakoby nás to prohánělo na záchodě, to už jsme chodili fakt skoro co hodinu. A prostě to trvalo do půl noci a Marta už dokonce to vyhazovala horem, jo. Tak jsme si říkali, že to není možné a že asi máme prostě, a jako bylo zajímavé, že jsme to chytli oba, jo, že to byl nějaký stejný typ bakterie, no a zjistili jsme, že máme teda otravu jídlem, no, takže jsme vlastně, já jsem byl očkovaný na břišní tyfus, na choleru, ale tak nejspíš prostě podle těch příznaků, co jsme četli, to byla prostě nějaká otrava jídlem. Asi v Novém Delhi to nejspíš bylo. A říkali jsme se fakt, pokud se to nezlepší, tak musím nějakou nemocnici najít. No a další den jsme stali na vajíčka, ty jsem ani už nemohl cítit, tak jsem si jenom ty toasty vzal. No a zdálo se, že od 12 hodin jako odpoledne, že ta situace je lepší, ale říkali jsme si, že to nebudeme nějak riskovat a měli jsme i horečku oba. No, takže jsme
vlastně se nějak dolečovali, kurírovali a další den jsme se nakonec rozhodli, že půjdeme vlastně na ten Taj Mahal. Takže jsme to riskli, ale ještě teda, co musím říct, nakonec jsme do nemocnice nešli, jako bylo nám pořád blbě, ale do nemocnice jsme nešli, jednak z toho důvodu, že oni mají ve zvyku zdravotnické pomůcky házet na střechy těch nemocnic a dokonce vlastně jehly používají třeba na dvakrát, na třikrát, takže můžete klidně něco chytnout, jo, což jako úplně šílené. Takže jsme si říkali, no tak to fakt ne, jako prostě. A tak jsme prostě šli do nějaké lékárny, což byla, já nevím, to bylo prostě na ulici taková zase 4x4 místnost, což vůbec nevypadalo jako lékárna, jo. Jakoby léky rozhazené na políčkách, šílené. A jsme se ptali právě na léky proti průjmu. No a vlastně on nám už přesně věděl, co potřebujeme a ptal se nás, na kolik dnů to chceme. A já říkám, já nejsem lékař, jako asi nemůžu určit prostě diagnózu. Tak jsem říkal, jako nevím, tak to asi vy budete vědět. No ne, jako já potřebuji vědět, na kolik dnů to potřebujete. Já říkám, já nevím, tak nám to dejte třeba, nevím, na 5 dnů jsem asi říkal. No a tak prostě vzal to platíčko a rozstříhal nám to platíčko na počet dnů, jo. No, nakonec jsme dostali 3 typy pilulek. Jedna byla vlastně něco jako Imodium proti průjmu. Pak jsme dostali antibiotika. A pak jsme dostali probiotika, jo. A ještě jsme si tam vzali rehydratační sůl, jako kdyby náhodou. No, tak pak jsme teda šli na ten Taj Mahal, fakt jsme se báli, že nás to chytne. Jako fakt musím říct, že to jsou jenom ty léky, jak to vypadá. Jenom tak jsem to vyfotil, tohle byly třeba ty antibiotika, jo, takže takhle nám to rozstřihl. Rehydratační sůl, aby jsme nebyli dehydratovaní. Takže jsme šli na Taj Mahal, cestou zase plno krav, co se týká. Takže jsme tam šli, vstup pro místní za 50, pro cizince 1300. Pozor, zdarma dostanete půl litru vody, jo, k tomu. Takže to neberte, fakt jako good deal. Procházeli jsme kontrolami, kompletně nám prostě vzali veškeré jídlo, jo. Vstup byl úplně bez jídla, kdybyste tam třeba náhodou šli a měli nějaké jídlo. Tady tohle to je Great Gate, je to vlastně jižní brána postavená z červeného pískovce. Takže samotný Taj Mahal. Jak jsem vlastně povídal, je to jeden z nových divů světa. Je to vlastně takový symbol Indie. Je to postavené z mramoru. A nechalo vystavět Shah Jahan na památku své předčasně zesnulé ženy Mahal. No a od roku 1980 něco je na seznamu světového dědictví UNESCO. No a výškou je nějakých přes 70 metrů a ročně ho navštíví nějakých 7 až 8 milionů lidí. Je to takové zajímavé, protože ráno třeba jeho barva je taková narůžovělá, na večer je mlečně bílá a když na něj dopadnou měsíční paprsky, tak se zbarvuje do zlata. Stavěl se nějakých 22 let a nějakých 20 000 dělníků se na něm podílelo. A byl dokončen v nějakém roce 1650, takže takhle. No, že nějaké fotky. Zase se tam objevily makakové. Bylo celkem těžké jako ulovit nějakou fotku, protože těch lidí bylo dost. Jako. Co bylo zajímavé, potkali jsme tam nějakou rodinu, asi 10 indických lidí, a kteří si s námi dávali fakt nejednu fotku. Ta ženská mě dala ještě do ruky 1,5roční dítě a prostě začala fotit, jo, jako, tak jsem si říkal, OK. takže to bylo takové funny trošku. Takže z boku nějaké fotky. Já jsem si začala dala dítě do ruky, začala utíkat, jo. Jo, to bych se nedivil, jako, to bych se nedivil.
taky fajn. Jo, ještě jsem chtěl říct, že v tom vstupu byl ještě vstup do mauzolea vlastně dovnitř. Takhle to tam nějak, nemohli jsme tam fotit, tak jenom tak jsem takhle vyfotil, jak to tam zhruba vypadá. Jenom tak jako, jo, a vlastně tady to je ten pohled, já jsem u Taj Mahalu a koukám se na Great Gate vlastně. Takže takhle nějaké fotečky máme. No a šli jsme, měli jsme hlad, tak jsme šli takovýma uličkama, zase každý nám zastavoval, jakoby si něco nechceme. Našli jsme nějakou restauraci, která byla oštemplovaná TripAdvisorem, tak jsme si tam dali jakoby nějaké jídlo, ale fakt už jsme nechtěli pálivé, fakt už jsme měli jako respekt. Tak jsme si nějak jenom hambač dali, ale hranolky ještě fajn, ten hambač teda nic moc, ale asi na indické poměry se není čemu divit. Trošku jsme se potom ztratili těma uličkama, takže pak jsme se nějak jako našli. A jsem tam nějací ti psi, že jo, makakové, no, tady kouká třeba do koše. No a tady třeba jak jsem šel, tak to byla taky sranda. To jsem jenom tak vlastně zapl kameru, nevěděl jsem jako nic a kde se vzal, tu se vzal, vyvěděl se pes. No. No, takže takhle. Jo. Takže takhle. No, další den jsme slyšeli nějaké mekání u hotelu, tak jsme zjistili, že nahoře je nějaká koza. No a co bylo zajímavé, bylo to, že máme takový kanál, u kterého byl int, on si čapnul a začal vykonávat malou potřebu. To bylo taky zajímavé. Jako. No, takže takhle. No, víceméně tady lidi prodávali nějaké arašídy, oříšky a tak dál. Ten den jsme byli na, tohle se jmenuje Agrafort, opět jako typicky 50 stup místní, 600 korun, nebo 600 korun, 600 indických rupí cizinci. Opět průvodci nás otravovali, zda si ne, aby jsme si ho jakoby vzali, nakonec jsme nechtěli. No a Agrafort vlastně zase to patří v té době Mungalské říše, kde tady sídlili nějací panovníci a odsud přiřídili celou jakoby zemi, údajně. Je to vlastně známa jako červená pevnost v Agře a v nějakém tom 1980 něco je součástí světového dědictví zase UNESCO. A myslel jsem si, že tady bude jako dost jako zase turistů, ale spíš to vypadalo na ty Indy a okolní státy. Takže takhle to tam nějak vypadalo. Opičky. To je Taj Mahal vlastně ve smogu. Takže nádvoří. Opičky se procházely po střechách. Takže tak. Takže tak. Nebylo nám třeba příjemné, protože se nás hodně dotýkali tam jakoby špinavé děti, nebo prostě jo, na ulici. A bylo nám to takové celkem i nepříjemné. Takže takhle. A vím, že potom večer jsme si radši objednali nějakou basmati rýži, abychom nic neriskovali, protože fakt pořád jsme měli tu otravu a pořád jsme nějakým způsobem na ty záchody chodili. Takže to je vlastně, co se týká Agry. Jestli máte třeba nějaké otázky nebo... Já doufám, že to stihnu teda, já vím, já jsem se nějak rozkecal. Můžu se tě teda jenom zeptat, byli jste předtím takhle v Indii prostě byli poprvé a jestli jste byli nějak očkovaní? Poprvé, no, myslím, já jsem měl žlutenku AB, břišní tyfus a choleru, Marťa měla AB a břišní tyfus taky, jakoby proti břišnímu tyfu, tak jo.
A byli jste už nějak tak připodobněné zemi Indii, anebo to byla taková první jak kdyby facka? Protože já navazuji na tomu, když mi řekli, já tam dokončím, Aziati, když jsem řekla Asie, Indie, tak se i jako Aziati obořili, že Indie není Asie, Indie, Indie. Takže... No jo, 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 já bych i souhlasil, no, hlavně ten sever, no. Jo, jako je pravda, já jsem byl. Je, jako žádná země jako Indie, já jsem byl vlastně předtím. Co se týká Asie, Singapur, takže to nic. Malajzie, ta byla taková chudobnější, ale úžasná. A Thajsko, jo, takže, ale jako nikdy jsem nedostal takovou facku jako v Indii. Prostě Indie, to je úplně jiný svět, no. Takže proto jsme Indie byli... Indie je Indie. Indie je Indie, no. Indie je fakt Indie, no. Jako to je pravda, no. Takže tak, no. No, takže jsme přijeli vlakem do Jaipuru. Tady tohle to bylo ve vlaku, takže opět jste si dali nohu na značky a přímo jste jako mířili. Tady je takový hrneček, tady jste si nabrali vodu a splachli to. No a kdyby vám bylo horko a byli třeba byl nějaký ten květen, kde mají 40, tak tady jste si mohli pustit i větrák nad sebou. No, takže... musím říct, že fakt jako smog, opět, jako. A projížděli jsme vlastně těma vesničkama, vesničky schátralé, všude kolem plno odpadků, plastů. Dokonce se nám stalo, že jak jsme stali na tom nádraží, že ti lidi, oni asi neví, nebo nevím, nenaučili se to, vyhazují opravdu plasty jakoby do kolejnic. Jo? Oni asi prostě fakt neví, že ta doba recyklace je třeba 1000 let, jo? Toho plastu nebo ještě víc. Takže možná i proto to nějak neřeší. No byla to jenom chudoba, no, ty vesničky. A tak já doufám, že tam někde uvnitř dole jsou spokojení. No, tady vlastně jsme přijeli do toho Jaipuru. Ještě mě napadlo, chcete to ukázat na mapě, nebo... já nevím, jestli... Já vám to možná jenom tak jako na mapě, jak jsme letěli. Já to tady zatím přichystám. Ten Jaipur, to je vlastně nazýváno růžovým městem a je to vlastně v indickém státu Rajasthan a je to vlastně hlavní město v tom státu Rajasthan. Byl v nějakém 17. století založen a dnes vlastně tam žije nějakých 5 milionů lidí. Měli jsme tam takovou zajímavou zkušenost, kdy si nás odchytil jeden tuktukář. Tady to ukážu teda. Takže jo, takže jsme Indie, Nové Delhi, tady, Agra je tady, jo, a vlakem jsme jeli, jo, takže takhle, takový trojúhelník to svírá, jakoby. Takže Jaipur máme tady. Jenom tak pro představu. Je vždycky fajn to vidět třeba. Odchytil se nás tam nějaký tuktukář, jmenoval se Ali a aby nás nějakým způsobem přesvědčil, že je důvěryhodný, tak nám vložil, nebo vzali jsme si, dal nám nějaký blog, kde psali lidi, jak jsou s tím spokojení. Fakt, ale měli to vždycky napsané na co A5, dokonce i nějaké Slováky, jo, dokonce i nějakou recenzi od Slováku jsem viděl, tak jsme si říkali, tak jako můžeme to jakože vyzkoušet, tak říkal, že se zítra můžeme domluvit a že nás jako může provést celým Jaipurem. Tak jsme se domluvili v 10 hodin ráno, to bylo další den. No a my jsme vlastně, jak jsme na ten hotel přijeli, tak nás ten recepční upozornil, že není dobré si brát tuktuky, díky přestřelení cen, což nám připadalo zajímavé, protože nás vzal jenom 30 rupí indických, ale říkal, že ten Ali fakt není důvěryhodný. Jo? A prý, že nás bude vozit po obchodech a podle zkušeností lidí je prostě nejlepší si zjít Uber. Takže jsme vlastně to nějak jakoby neřešili zatím, ale ten den jsme se vydali tady vlastně té Albert Hall muzeum. Je to, sloužilo to jako nějaký koncertní sál, tady nějaký velbloud, který se procházel. Hodně tady vlastně kryz bylo, co jsme jako koukali i podle těch děr v zemi. Takže takhle nějak to vypadalo, jo, krysky. Tady jsme se konečně dostali zase do klidné části, takže nějaký park.
Jo, jinak ta teplota byla asi o 3 stupně víc, jak v tom lednu, jak v Nové Dili. Nějakých 23 stupňů, takže úplně fakt příjemně tam bylo. Úplně super. No, další den jsme si říkali, kašleme na to prostě, kašleme na Aliho, zajdeme si nahoru do restaurace, tam nás nenajde, dáme si prostě jako snídaní a nějak prostě to dopadne. Jenže ten Ali přišel až nahoru, což bylo úplně, co jsme jako fakt jako nečekali a jako tak jsme to v klidu jako by snědli, že to bude jako v pohodě a tak jsme prostě zaplatili, že jo, jakože a sjeli jsme rychle výtahem dolů a ten Ali to musel prostě fakt mega rychle slést, to byly nějaké 3-4 patra a najednou byl prostě vedle nás. A tak jsme říkali, no nic, musím spadat ven. Tak se říkám, nezlob se, my jsme se nakonec domluvili, rozhodli jinak, že se nakonec s tebou jako nepojedeme. Tak jako proč jsme jako změnili názor a tak jakoby, a že prostě na nás čekali a tak, a prostě potom mě řekl úplně nějakou částku, co mu mám dát. Tak jsem říkal, jako vůbec, jako, tak jsme šli na pokoj a řekli jsme tomu recepčnímu, ať jako nás nikdo neotravuje, ať nám tam nikdo neklepe, nechodí. Tak jsme tam prostě hodinu byli a říkali jsme si, ty brdio, jako ještě nás unese nebo něco, ještě si na nás počká, protože jsme mu nějaký kšeft, jo, překazili prostě. Tak jsme prostě taková paranoia už fakt, jako, protože v té Indiček fakt nevěděl. Jo, takže jsme potom po hodině vylezli a tak jsme koukali, jestli tam nejsou. My jsme totiž původně neviděli vůbec ten tuk-tuk, jako jak jsme se koukali nahoře. To byl takový balkon, to bylo na balkoně ta restaurace. A on prostě najednou přišel, jo, tuk-tuk tam nebyl, ale prostě asi přijel, on měl asi dál, jako už nachystané auto, jo, takže prostě bychom úplně vysolili mega částku, se myslím. No, takže nakonec jsme to nějak pořešili, takže jsme si fakt to jubra, že jsme se ho zavolali a hlavně to bylo super, protože ten řidič se nás na nic neptal, oni ti řidiči, ti tuktukaři, vždycky jak prostě vás klovnou, tak se vás pořád vyptávají na nějaké věci, jo, Uber, jste v autě, je tam klid, jo, super, akorát cestou vám vezme několik lidí třeba, ale jako super, nestěžuju si, jako fakt nakonec jsme používali tady tohleto. No, šli jsme vlastně do, to jsou vlastně největší sluneční kamenné hodiny na světě, zapsané v UNESCO, a to, ta oblast se jmenovala Jantar Mantar, nebo nějak tak, a vlastně obsahovala všechny takové přístroje pro výpočty jakoby jako indických astronomických observatoří z nějakého 18. století. Takže to bylo zajímavé. Stalo nás to, myslím, 200 indických rupí na jednoho a bylo to, připadalo mi to celkem jako zajímavé. Takže takhle jenom takový pohled. Tak jsme vlastně šli zase dál. Tady to bylo celkem zajímavé, že přecházeli přes přechod, jako to mě pobavilo celkem. No tady tohleto je Hava Mahal, se to jmenuje, a vlastně byl vybudován proto, aby ženy z královské rodiny mohly sledovat pouliční festivaly, aniž by byly vidět. To bylo taky zajímavé. Že jsme se procházeli, tady týpek vlastně jak vařil. Měl jsem povolení ho natočit teda. No, tady vlastně výrobce Tata, je to nějaká nadnárodní korporace, je to největší automobilka v Indii, to mě taky jakoby pobavilo. Tady ta fotka je rozmazaná, to jsem fotil jenom tak, jakoby, aby se rychle neřeklo. Byl to nějaký, předtím byl nějaký hinduistický chrám, který byl zavřený, ale byla tady nějaká přednáška nějakého známého síka, jenom, jo, tak plno lidí kolem, jenom jsme se nakoukli. Tak, tady tohleto byl další hinduistický chrám, vlastně nějakých 20, nebo kolik to bylo, 2000 tun mramoru se na něm spotřebovalo,
ale nesmělo se uvnitř fotit. Ale co se týká, tak byly ty chrámy celkem chudé, protože jak jsem v té Malajzii byl, tak opravdu ty chrámy byly jako bohatší, jo. Tady to bylo takové prázdné všechno, jo, mi přišlo. Ty hinduistické. Takže tady jsme potkali i cestou dokonce nějakého slona. Tady se nás, jestli se chceme svést, nějak jsme nechtěli. Tady jsme byli v nějakém parku, hodně běžců tam bylo, čilujících lidí vlastně kolem. Bylo to celkem zajímavé, protože k nám přišla nějaká skupinka 10 lidí ve věku, nevím, 20, 25 let. A úplně jsme si říkali, že co po nás budou chtít, ne, úplně. No a jakože všichni chtěli fotku, ne, každý zvlášť. Potom hromadnou fotku, jo, prostě tak jsme se tam fotili. Už nás to celkem jako štvalo, jo, že opravdu každou chvíli si nás někdo chce fotit. Jako ze začátku to bylo fajn, ale potom už se vám to tak jako, potom už se mi nám to nějak nelíbilo. Tady taková pseudo palma, vlastně nahoře BTS, jo, BTS vysílač, jo. Taky zajímavé, no, takže takhle. Tak, tady to je Jai Mahal, což je vodní palác, je to uprostřed jezera, zase nějakém 18. století byl postaven a zase nějaký červený pískovec, ale nedalo se k němu dostat. Vlastně takhle to vypadalo, to okolí všude bylo všeho, jakoby fakt zase různé věci přes elektroniku, oříšky, já nevím, jídlo prodávali se. A tam jsem usmluval poprvé magnetky, což bylo fajn. Jo, takže se koukám, jestli to není video, ne. Ne, není. Takže další nějaké fotky. Tady nějaký týpek, co si dával odpoledního šlofíka. Nějací velbloudí cestou. Tady je to taky taková zajímavá pojízdná stanice. Líbilo, jak jsem to vzal. Takže takhle. Tady jsem se dokonce vyfotil. No. No, potom nějaké parky jsme tam měli, že jo, tak jsme si to prošli. Cestu opravdu opět zase nějaké krávy a telata a kozy a tak dál. Nějaké sošky. Tak vlastně ještě možná bych mohl říct, že v Indii se používá takzvaný kastovní systém a vzniklo to nějakých nějak před naším letopočtem. A v podstatě existuje jakoby 4 různé kasty, no víceméně 4-5, řekněme 5. A příslušníci vlastně jsou odděleni od sebe jako takovou si společenskou bariérou a mají nějaké tradiční zvyklostmi. Vlastně ti nejvyšší jsou brahmani, jo, jak bych řekl, podle toho brahmy stvořitele jako hinduismu, asi, to je moje dedukce, to byli nějací kněží, bojovníci a vládci, potom jsou to nějací kšatriové, to byli vlastně původně lidi, co zajišťovali obchod, potom to jsou vajšiové, což jsou nějací zemědělci a řemeslníci. A myslím si, že to je od Boha jakoby Višňu, což je udržovatel, jo, je stvořitel, udržovatel a ničitel, to je Šíva, myslím. A potom to jsou šudrové, to je kasta služebníků. A potom existuje ještě nižší kasta. A dodnes je v Indii můžete vidět v předměstích nebo na předměstích ve špinavých slamech a říká se jim nedotknutelní. A je to myšleno to nedotknutelní jako špinavý. A tito lidi jsou prakticky jakoby vyhoštěni z toho, bych řekl, života reálného. A přitom jakoby všichni ti nedotknutelní věří, že se v této kastě narodili, aby očinili hříchy z minulých životů. Oni dokonce nemají ani právo sedět v hromadné dopravě a prakticky ani vlastně žádné pracovní příležitosti pro ně neexistují. A jestli jste možná viděli Milionář z Chatrče, tak tam právě jste mohli vidět ty slamy třeba. To se natáčelo v Bombaji, tuším, to bylo. Takže tak, jenom kdyby nahoru jsem taková vsuvka. Tady to byl Amber Palác, ten byl vlastně postaven v nějakém 16. století
a vlastně z nějakého pískovce a bílého mramoru. Teď jsem si klikl na instalaci, tak doufám, že mě to, že se to nezruší. Vlastně tady jsme viděli nějaký strunný nástroj, starý indický nástroj, což je vlastně předchůdce, jsem se dozvěděl, houslí. Jmenuje se to, hledal jsem to dlouho, opravdu jsem hledal a jmenuje se to Ravana Hatna a je vlastně používaný v Indii a na Sri Lance a v okolních oblastech. Takový netypický nástroj to byl. Takže nějaké kopečky, krásné jakoby výhledy, takže takhle. Jo, ty prasata víceméně divoké byly úplně v pohodě, přátelské, jo, chodili kolem. Tady nějaký slon po cestě. Takže tak, nějaký západ, to bylo vlastně, jsem stál na místě té restaurace, kde jsme snídali ráno, že pěkné, pěkné západy, nějaké jídlo jsme si dali, že jo, a tak. No a jo, a co se týká toho Jaipuru, tak to je všechno. A poslední tady mám je stát Goa. Tak, já vám to ukážu na mapě. Tak, stát Goa vlastně, my jsme původně z Jaipuru letěli do Bombaje, ale řekli jsme si, že už fakt jako z toho Bombaje je druhé největší město teda a řekli jsme si, že už opravdu jsme toho díly měli dost, tak jsme se na to vykašlali a přeskočili to. A z Bombaje jsme přímo letěli do Goy. Goa je tady vlastně a takže takhle a přiletěli jsme a byla tam teplota, už byla nějakých 32 stupňů v lednu, což bylo úplně super. Já celkem mám rád takové teploty. Jsem takový spíš letní typ. Co se týká toho mého stavu, nebo ještě otravy jídlem, tak to se zlepšilo. V Bombaji jako už to byla pohodička, ale opravdu to tak trvalo, bych řekl, nevím, do 7 dnů, jo, než jsme se plně, řekl bych, zotavili z tady tohodle. No, takže ty autobusy, vypadalo to nějak takhle, když jsme přijeli a jeli jsme přímo na to naše místo. To byly takové místní křapy, no, bych řekl. Ale musím říct, že ten řidič to teda pěkně jako solil těma zatačkama. Až jsme se bali v některých chvílích. Ještě to byla sranda, že my jsme na tenhle bus čekali a zase nás zastavil nějací týpci a to byl bus, to byl fakt jako fakt krásný bus. A říkáme, tak tady tím asi nepojedeme. A teďka jakoby oni, pojďte. A my jo. A kolik chcete? 400. A já, co? Úplně 400. A on, tak 300. Tak 200, jo, a prostě, a nakonec jsme čekali na bus a tenhle stál snad 20 indických rupí, jo, takže. A takže tak, vlastně tam jsme se někde zastavili, zase jsme smlouvali ceny tuktukářů, tam to bylo teda dražší, než třeba, bych to porovnal, nevím, tak trojnásobně vyšší ceny těch tuktukářů. Tam jsem tu cenu bohužel neusmlouval, někdy to šlo, někdy to nešlo, ale zase je dobré, že jsem se jakoby nějakým způsobem naučil smlouvat ty ceny, což je jeden jakoby z výhod jako té Indie, což bylo fajn, co jsem potom třeba používal i na Filipínách a tak. a tak. Došli jsme vlastně k apartmánu a dole jsme potkali nějaké lidi a povídám jim, že jako tady máme někde ubytování. Byli to nějací lidi, co tam prodávali nějaké místní zboží. A vlastně oni nic nevěděli a odkazali mě na, jakoby my jsme tam nemohli vůbec jako jít. My jsme neměli prostě klíč a ten klíč byl pod nějakým zámkem, takže jsme volali a oni nás odkazovali na nějakou osobu. A
My jsme tam volali a tam se ozval chlap, který nám dal zase úplně jiné číslo na nějakou paní, tak jsme volali té paní. Ta paní nám říkala, že ona to neřeší, takže jsme zase volali na nějaké jiné číslo, až jsme se na poštvrté dovali k nějakému Kelvinovi. Jo? A vlastně on nám vlastně říkal nejdřív, že nám nepomůže, tak jsme říkali, to je jako super, tak jako co budeme jako dělat, že? A teďka jsem nějakým způsobem zavolal zase na to první číslo, tak tam byla nějaká paní, která nás odkazovala na nějaké právě ty visící známky s nějakým čtyřmístným kódem a tak jsme prostě vyzkoušeli ten kód, který nešel. Tak jsem říkal, OK, podívám se na Booking, tak tam byl taky nějaký čtyřmístný kód, tak ten jsem vyzkoušel, taky nešel. Tak říkám, jako, to je prostě chaos, úplně chaos. Tak ti vlastně týpci, co měli malý kram, tak nám jako říkali, že už zavírají, že jdou domů, že se omlouvali, že nám jako nepomůžou. A prostě absolutně chaos. A tak jsem volal znovu na ty čísla a nakonec po dlouhé konverzaci jsem dostával prostě PIN, který jsem otevřel a z toho zámku vypadal klíč. No, prostě ten zámek má takovou skrýž jako na klíč. A prostě jsme otevřeli a teď ten apartman byl prostě neuklízený. Peřiny byly poházené, stůl byl špinavý, v kuchyni byly talíře od jakési prostě omáčky a v některých místnostech se i svítilo, tak jsme si říkali, jako nebyli tady někdo, tak jsem prostě volal na číslo a tam jsme se teda dostali, že jsme, tam jsme teda zjistili, že jsme dostali špatný pokoj a že se to paní bude chtít, že to paní jako vyřeší. Tak mě po, nevím, 15 minutách volala. A tak jsem vlastně, tak jsem s ní vlastně komunikoval a říkal, a ona, s čím jste nespokojený, s čím jste nespokojený? A já říkám, no, my jsme dostali špatný pokoj, prostě takový service desk, jo, jako typicky. A tak jsem počkal na lince a ona, že zase mě přepojí na manažera, no prostě úplně chaos, jako. A vlastně pak snad o nevím, půl jedenácté večer, jsem říkal, že prostě už potřebujeme někde spát a pak mi přestal úplně nějak rozumět, jo, a říkám, bylo to jako strašné, strašné zkušenosti tohleto a nakonec mě nějakým způsobem přepojovala na toho Kelvina původního a ten nakonec za 10 minut došel a on říkal, aha, fakt jsem vám dal jiný pokoj, tak jsme šli o patro níž, no a konečně prostě jsme byli v pokoji, jo, a konečně jsme byli spokojeni, jo, takže jsme říkali úplně jako šílené, takže takhle to jenom tak vypadalo. Teď mi to, jo, to byl ten apartmán teda, jo. Takže to bylo lepší mnohem teda, no. A víceméně tady to už byl takový dovolenkový styl, bych řekl, jo. Čím víc jsme jeli na jich, ta jinde, tím to bylo lepší. Fakt opravdu nejhorší, musím říct, Nové Dili, katastrofa úplně. Ale jsem rád, že jsme si s tím prošel, protože opravdu jsem si uvědomil, jak se máme dobře, prostě tam, kde žijeme. Jo, takže ještě jsem teda chtěl říct, že Indové nepoužívají levou ruku k běžným činnostem. Nic ní nepodávají, nic ní neberou a v žádném případě ji nepoužívají při jídle, protože vlastně levá ruka je totiž pro Indy ruka nečistá. A používá se pouze k, nevím, k umytí zadnice, k, jo, vykonávání velké potřeby, jo. A používají vlastně tu levou ruku v souvislosti víceméně spojených se špínou, například i otření šmouhy na oblečení nebo nazouvání bot. Jo. Takže dokonce, když vlastně dokonce i chodidla, když se někoho dotknete chodidlem, nebo když se někoho dotknete třeba sandalem, tak je to pro Indy urážka, za kterou je potřeba se neprodleně omluvit. Jo? Takže taková vsuvka další. Takže víceméně byl tam jeden takový park, jmenovalo se to Netra Valley Wildlife. A šli jsme vlastně pěšky, nějaké 2 kilometry, čekali jsme na bus a dostali jsme se až vlastně, to je ta cesta do té Varky. Jo, tady jsme kupovali ještě nějaké u místního zelináře vlastně nějaké věci. Tady třeba pytel chili, to bylo taky zajímavé.
Takhle vypadaly teda ty busy ještě, to jsem ještě neukázal. Nějaké kostely. Tohle to nevím, jestli znáte, to je Dragon Fruit. Když to rozkrajete, tak to vypadá takhle a víceméně má to chuť, nevím, kiwi, je to takovou konzistenci jako kiwi, bych řekl. Jo, tady jsme se jenom tak uvařili něco, trošku jsme se bali a tak věřili jsme, že když tu vodu převaříme, takže to bude OK a nakonec v pohodě. Pravděpodobně už to tělo i bylo zvyklé a vytvořili si tu antibakterii vlastně na to. Tady byla nějaká pláž vlastně, voda byla taková středně, bych řekl, teplá. Takže tady to bylo zajímavé, windcar. Jste to někdy viděli? No, jelo mu to pěkně, no. Takže takhle. Jo, takže pláže, úplně krásná pláže, skoro nikdo tam nebyl, že jo, velká, obrovská pláž, super, jako úplně jako spokojenost. Hodně Rusů tam bylo. Hodně lidí se samozřejmě mysleli, že jsme Rusy, dokonce když jsme šli do obchodu, tak nám kousek byly nějaké masaže, tak nám ta paní dávala lístek vlastně celé v azbuce to bylo. Dokonce jednou, jak jsme šli na pláž, tak jeli Rusy a křičeli na nás Privět, Rusia. No. Takže autobusové nádraží, takhle to nějak vypadalo v tom městě Margao. Rýžové terasy, vlastně když jsme jeli právě do toho parku, netravali Wildlife Sanctuary se to jmenovalo. Že první zkušenost s rýžovými terasy, bych řekl. Teda musím říct, že na Filipinách byly mnohem krásnější teda ještě. Teď mi to jaksi nejde. Musím to ještě jednou načíst. Jo. Tak. Fotos. Jsme to. Jo, jsem omlouvám, že je trošku takové pomalejší, teda nevím. Mně se to... Kouše se to celkem dost. No, šli jsme vlastně do toho parku a byla sranda, že tam byla taková cedule a Marta moc neumí anglicky a tak se mi ptala, co to tam je napsané a na té ceduli byl tygr. Tak jsem říkal, jo, tady jenom netravali wildlife, něco, tato oblast je bla bla bla. A tak jako trošku měla strach, no potom vlastně, jak se mi to... Dobrý, zkusím jiný ten, zkusím jiný. Nevím, kde to je. Tady. No, stalo se nám, že jsme vlastně potom šli k vodopádu, my jsme měli namířené k vodopádu a šli jsme tím lesem a najednou prostě had. Najednou jsme viděli hada a říkám, to je zelený, jo, to ten jako musí být celkem jako dost jedovatý. A jako byl takový velký, zelený, že jo, a Martě úplně celá vyklepaná, že chce jít jako zpátky, jo, že prostě a nakonec teda se mě jako uklidnil a ale říkám, kdyby si mě neupozornila na toho hada, tak bych asi na něho šlapnul. To bylo celkem sranda. A já nevím, jestli to tady ale mám zrovna. Jo, tady to mám, jo. Jo, to byl ten vodopád. Vybírali tam dokonce stupné. Tady to vlastně byla ta cesta k tomu vodopádu, takže takový prales bych řekl. No a tady jsem ještě toho hada zachytil.
Takže pak jsem zjistil, že je to bičovka zelená a že není jedovatá teda. A takže takhle, no. Takže to byly vlastně ty, to byla ta oblast, kde jsme procházeli. Zase rýžové pole. Tady to byly ty místní autobusy, některý hráli. No, takže takhle. I na Filipinách byly busy, které vlastně měly uvnitř repráky a hrála hudba, dokonce ještě dvakrát silněji než tady. Jo, takže pláž, nějaké to jídlo jsme si dali, to už jsme se odhodlali pálivé jíst, nějaký garlic naan nebo butter naan to byl. Fotka s krávama, nějaké prasátka. No, tak z toho jsem moc nemohl, jako to jsem říkal, tak tohle už je úplně crazy. Takže takhle. Nějaká stanice. Tady jsme jeli na jeden z největších vodopádů. A vlastně jeli jsme takovým jeepem, nějakých 10 kilometrů to bylo, nějakou džungli. A víceméně takhle to vypadalo. Tady je tohle most, kde jezdí vlak a víceméně v době dešťu je to úplně šíleně jako zaplaveno. Jo. Viděl jsem někde na YouTube video, opravdu v době dešťu tam té vody je mnohokrát více. Je to jeden z největších vodopádů údajně s výškou nějakých přes 300 metrů a tvoří hranice mezi právě tím státem Goa a Karnakata. Tam jsem se dal vlastně do kecu ještě s řidičem, a který nám říkal, že je to možné dojít přes tu džungli, ale že tam jsou jakoby opice, hadí, ale dokonce i tygři vlastně v té džungli. A že dokonce známý je, vlastně nějaký jeho známý spatřil, dokonce i kobru, kterou měl nějak u svého domu. Tady jsem si dal s těma síkama fotku, vlastně to je s těma dvěma, co jsme jeli. Tam jste se mohli vlastně i vykoupat a zaplavat si. Tady to byla taková trošku, bych řekl, nemocná opice, nebo mně se zdálo. A naštěstí teda jako nebyla nějaká agresivní, ale kolem těch lidí chodila. Takže další makakové. No. Tak ještě chviličku, jestli vydržíte. 5 minut, do 10 minut. Takže takhle to tam vypadalo, to byla ta cesta k tomu největšímu vodopádu. Nějaké termitiště. To je právě ta cesta, jak jsme jeli tou džungli vlastně. Jo, tady ještě, nevím jestli. Tady třeba, myslím, že to bylo zajímavé, jak jsme. Dokonce jsme se jí brodili tím jeepem. Tady jo, tady to je zrovna, no. To byla, my jsme jeli s nějakou rodinou. Třeba. Takže zase nějaké krávy po cestách, typicky místní pivo z Bangalore, tuším, že to bylo.
tady vlastně 5% Ingua only. Tady nějaké jídlo, že jo, zase indické. Výborné tam měli v té restauraci. Tady další vyčilovaná vlastně krava. Ještě jsem teda chtěl říct, že Indii používají takzvané bělicí krémy. A já bych řekl, že prostě fakt lidi chtějí vždy prostě to, co nemají, protože zatímco třeba na západě se za krásnou kůži považuje bronzová opalená pleť, tak právě snědí Indové zase touží vyblednout a dokonce jako fakt pokud možno co nejvíce. A ta bílá pleť je právě v Indii považovaná jako za krásnou a jakoby ten člověk je jako, je to určitý symbol vyšší společenské úrovně. Jo, a ty místní lifestyleové časopisy jsou právě plné reklam na bělící krémy. A když třeba přijdete na schůzku s nějakým indickým manažerem a budete dobře oblečení a byli jako zeď, tak máte obrovskou šanci, jakoby, že na ně uděláte příznivý první dojem. Jo. Takže tak. Takže další kráva po cestách. Takže vyčilovaná kompletně. Tak, to byla nějaká místní, jo, tady prodávali ryby. Stalo se nám, že jsme tam potkali nějakou, říkali jsme jí babka kořenářka, která nějakým způsobem nám chtěla prodat předražené koření, to jsme ještě nevěděli. Chtěli jsme si vzít drcenou z kořici a kurkumu, to myslím byla, a prostě nebylo toho moc, ale říkala 600 rupí. My jsme na ně koukali, říkám, tak to i v Česku jakoby seženeme levněji. Tak říkala, no tak 500, tak 300. A my, tak nic. Tak jsem říkal, dobré, to jste přestřelila, tak jsem mi ty pytlíky předal v tom sáčku, že jo, nebo ty, to koření v tom sáčku předal. A tak jsme šli a pak za náma šla ještě a tak 150, tak jsme to nakonec teda vzali. Takže tady jenom nějaké fotky. Nějaký kostelík. Tady jsme si dali nějaké kafe. To byl nějaký skaramelizovaný cukr s vanilkovým krémem a dole byla marmeláda. Tady byl nějaký místní park, Municipal Garden. Tady byla nějaká svatba, tak jsem si tady to odfotil. A nějaké kostely, no, to asi nic. Pláž. Nějaké fotky, no. Západ, no. Tady jsem zkoušel nějaké noční fotky. Jo, tady jsem chtěl ještě říct, že jsme, my jsme slyšeli, že na pláži hraje nějaká hudba a začali následovat nějací dva psy a pak jsme viděli další smečku. A jakoby ty smečky na sebe začaly vrčet a měli, jako fakt jsme měli respekt, jako jo. Tak jsme nějak opatrně jako prošli a přicházeli jsme na ten, přicházeli jsme na tu pláž a pak jakoby jsme zjistili, že ti psi chodí za váma, abyste si je vzali, jakoby. A vždycky jsou nějaké smečky, to bylo jako zajímavé. No a zpáteční cesta byla vedená s jedním těch psů, jako, jo, že... Šli za náma, no. A před náma, no. Takže takhle. No a to byl vlastně ten náš apartman víceméně. No. Takže to by bylo víceméně všechno. Jako, ono, víte co, bylo by pohodlnější být doma, ale jako nic by se nestalo. Já si myslím, že stejně na tom cestování je nejlepší to, že člověk prostě nežije minulostí, budoucností, ale fakt v tom daném okamžiku. A jakože to cestování je jako fakt o překonávání sama sebe a překonávání svého vnitřního strachu. Jo? Já bych si opravdu nevytvářel třeba fakt ty domněnky, že se vám cestou může něco stát. Vidíte, co prostě my jsme prožili a fakt některé chvíle stály za to. A myslím si, že někdy je ta správná volba ta, které se bojíte, ale myslím si, že jako ty věci člověka v životě utuží a myslím si, že ji nikdy nebudete litovat. A myslím si, že jako žít mimo komfortní zónu, že vlastně teprve takhle žijete svůj život naplno.
Takže zkuste to někdy třeba. Já vím, že s těmi dětmi, když člověk má, že je to těžké, ale existuje vlastně taková stránka Saša jede. Jsou to vlastně rodiče, která propaguje cestování s dětmi. Ty děti najeli nějakých 40 asijských vlastně zemí, nějakých nebo 40 asijských, amerických a evropských zemí. A to dokonce ten chlapeček už snad měl 5 týdnů. Tak si myslím, že proč by to nedokázali, když to dokázali oni, proč by to jako nedokázal někdo jiný. No a já si myslím, že to má jenom jednu podmínku, to cestování jako chtít, no, jakoby, no. Takže tak, no, tak to zkuste třeba někdy, je to fajn. Takže to by bylo asi nějak všechno, no, z té Indie. Já díky moc, že jste se připojili a že jste mě poslouchali, že jste vydrželi mě poslouchat. A doufám, že se vám to všem líbilo, no. Pokud máte nějaké otázky, tak se klidně zeptejte určitě, no. Jestli můžu mít dotaz, jak to bylo s hmyzem tam? S tím obtížným hmyz, moskytí jo, a tak. Jo, víceméně s hmyzem jsme ani neměli problém, akorát vím, že tady právě v tom státě Goa bylo více komárů, ale musím říct, že ty místní repelenty, že určitě si neberte, pokud někde pojedete repelenty z domu, ale kupte si tam, jednak je to levnější a jednak je to právě na ten lokální hmyz. Ale musím říct, že jeden z těch repelentů jsme koupili a funguje i tady, jako fakt nějaký kvalitní, nevím, 150 rupií nás stál, jo, takže 50 korun a ještě doteď ho mám doma a fakt jako funguje, fakt jako super. Jinak havěť další... Takhle ani ne, bych řekl, jako bych řekl, no. No vlastně, co se týká potom, tak dále jsem pokračoval do Emirátu, kde jsme byli v Abu Dhabi, takže jsme se víceméně na stroji času jsme se posunuli asi o 200 století. Nejlevnější hotel tam vypadal jako fakt luxusně, teda to jsme byli úplně překvapeni a řekli jsme si, jestli si to vůbec zasloužíme. No a vlastně potom jsme se podívali do Dubaje, no a potom nasledovali Filipiny, kde jsem vlastně taky strávil nějaký měsíc, ty byly asi nejpěknější, co se týká, jako fakt se mi moc Filipiny líbily, ty byly super, sever byl takový, řekl bych, kdo má rád hory, přírodu a tak, jich byl takový ležerní, takový jako palmy, pláže a tak dál, ale jich bylo super taky, jo. Manila byla trošku nebezpečnější, ale opravdu, když vyrazíte hned z toho manilského letiště na sever, na jih, tak jako myslím si, že nebudete litovat. Mně se tam líbilo nejvíc. Přišlo mi, že jakoby obecně jako ti lidi v té Asii jsou nesmírně pokorní, ale opravdu vám můžu říct, že na Filipinách byli snad jedni z nejpokornějších lidí, co jsem kdy jako procestoval. Nebylo jich samozřejmě moc úplně těch asijských, abych to úplně porovnal, a nějakých 5 třeba jsem procestoval a opravdu filipinští jsou úplně super. Kamarádka, co jsem ji kdysi potkal v Malajzii, tak mi právě říkala, že má zase opačnou zkušenost, že ty filipínské ženy rádi mají právě velké bílé muže, a takže se na ní zase tvářili úplně jinak, takže má úplně jiný názor. A když jsem jí popisoval Tajvan třeba, který se mi úplně tak nelíbil, tak říkala, že zase na Tajvanu se jí více líbilo. Takže asi je to opravdu udělat si nějaký obrázek sám. Všechno, co tady říkám, byl jenom můj názor, jo. Takže cokoliv si z toho vezměte si třeba všechno, třeba nic, třeba něco. Je to jenom můj názor tady tyhle ty věci. Je to jenom můj osobní nějaký pocit, který jsem tam měl na cestách. Na těch Filipinách jsem cestoval sám. Musím říct, že když cestujete solo, takže nikdy nejste sami, protože vždycky potkáte někoho, nějakého člověka nebo nějaké lidi nebo nějakou skupinku lidí, kteří s vámi sdílejí tu cestu nějakou chviličku. Dokonce jsem potkal holčiny z České republiky, dokonce jedna byla z Třince, což jsem koukal, a taky projeli jsme si celý ostrov Bohol na Filipínách na čokoládové vrchy, ty byly úplně super. A opravdu prostě skvělá banda. A nikdy jsem se nesetkal, jakoby i v té Indii byly velmi silné momenty, ale
Nikdy jsem se nesetkal s něčím nějakým fakt hodně špatným, jo, že by mi někdo chtěl něco udělat nebo tak. Jo. Opravdu vždycky jsem se víceméně nějak i bezpečně cítil, jo, když vím mu to dealí třeba, jo, z toho všeho. Takže je to, jakoby, bych řekl, že solo cestování je taková nejzrušenější, nejstrašidelnější, nejosvobozující a zároveň nejlepší zkušenost jako v mém životě, musím teda říct. Fakt nelituji ani jedné minuty na těch cestách. No. Ale chápu, že každý na to nejde. Prosím? Že tak já ti teda, ta byla taková prodleva, takže ti teda děkuji pěkně za dojmy ohledně Indie, takové virtuální. Jo, já jsem rád, že jsem to přednesl. Jsem rád. Doufám, že se vám to líbilo. A třeba se něco z toho odnesete, nějakou zkušenost. Jo, díky moc. Tak jo, pokud nikdo nemá žádné další otázky nebo dotazy, tak nebo máte ještě někdo? Jo, tak jo, tak to asi můžeme uchnit. Tak moc děkuji za připojení. Mějte se pěkně teda a ať se vám daří. Jo, tak díky. Díky, ahoj. Ahoj, mějte se, čau.